Lorena a Lina jsou dvě finalistky, které postupují do velkého finále Miss Jaro 1999, které bude 21. září. Oslavte to a začněte znovu tančit! Posaď se, prosím. Nemám moc času. Nikdy nemáš moc času. No tak to prostě je. Musíme si promluvit. Posaď se. Takže? Povídej. Předpokládám, že víš o té špinavé kampani, kterou někdo vedl, aby zničil moji pověst. Jistě, vztekal ses jako šílenec. Teď uslyšíš druhou část té historie. O čem to mluvíš? Chci ti povědět, kdo najal Martu na tuhle práci. Tu osobu asi znám, jinak bys mě nevolala. Kdo je to? Myslel jsem, že to je Rosy Albertiniová, ale mýlil jsem se. Ta ženská je čistá. Ten, kdo tě zrazuje, je ti moc blízký. Kdo? Gustavo. Tvoje pravá ruka. Ne, to není možné. Nevěříš mi? Nerad to říkám, ale to není možné. Promiň, nevěřím ti. Co ta s tím má společného? Mohla bys mému synovi říci to, co jsi řekla mně? Pořád nemáme žádné zprávy. Ach, máš pravdu, Sokoro. Mili by už měla brzy zavolat. Operace neměla trvat tak dlouho, ne? Ano, Mili to říkala. Možná se něco stalo. Tohle neříkej, nepřivolávej smůlu. Víte už něco? Nic, ale myslíme, že ta operace už měla skončit. Ale Mili ještě nezavolala. No tak se trochu zdržela. A proč by se měla zdržet? Myslíš, že se něco mohlo stát? Mili konečně volala. Operace byla úspěšná. Díky, šarmičko. To je všechno. Takhle mě prostě najal. Jak si můžu být jistý, že nelže? Synu, myslíš, že by Marta riskovala, že ji zastřelí mafie? Jak to mafie? Ano, drá. Najala si tě mafie a ty si porušila smlouvu. Bože, oni mě zabijou! Neboj, budu tě chránit. Opravdu? Budete mě chránit? Samozřejmě. No, díky, tati. Proč se tak díváš? Nemůžu tomu uvěřit. Snažila se svést mého syna přímo přede mnou. Ty neznáš hranice. A ty nedržíš slovo. Slíbil jsi, že tady budu paní. Kdy to splníš? Už brzy. No jo. Velice brzy. Nejdřív si musím promluvit se sestrou. Měl bych jí o tom říci? Samozřejmě. Brzy budeme příbuzné. Vidíš, tvůj synovec? Už jsem to viděla tisíckrát. Podívej se, vypadá jako ryba. Nemyslíš? No, je tak maličký. Pablo bude moc šťastný. Mrňousek, mrňousek. Pabla jeho dítě nezajímá. Ani matka jeho dítěte. Pablo, podívej se. Musím teď jít. Počkej, je to tvoje dítě. Mám si ho dát do rámečku. Nevím, kdy se vrátím. Nebuď smutná. Pablo je určitě strašně nervózní a rozrušený. Nikdy neuměl dávat city najevo. Určitě. Mám toho dost, Vicky. Už nemůžu. Končím. Co to povídáš, Marino? Takhle už to nejde dál. Pabla zajímá všechno mimo mě a našeho dítěte. Ne. Nechci už trpět. Co budeš dělat? Odejdu od něho. Navždy.
To ti říkám, Sokoro, já až budu vdaná, budu velice přísná žena, to mi teda věř. Už se na to těším, nebudu jako ty moderní manželky. Já budu držet Bobbyho pěkně zkrátka. Žádná volnost. Ne, nikdy. Já ho budu pořádně omezovat, ani nevydechnu. No, on už je takhle dost omezený, nemám pravdu? Myslíš, že není dost prachatý? Ne, ale jeho chápání je trochu omezené. Chápání, to je něco k jídlu, ne, jo? To není k jídlu, snažím se říct, že je trochu, jak bych to řekla, ano, trochu jako ty, víš? Děkuji ti, Sokora, ale přestaň už nám tak lichotit, nebo se budu celá červenat. Jenom se mu přidám. Zdravím vás. Milí, jak se vede oci? Prostě skvěle. Opravdu? Ano. No, operace dopadla dobře. Já jsem tak šťastná, teď mě bude moc pravda. Lino, to máš v hlavě jenom tohle. Jasně, co jinýho bych tam asi měla mít? Jen se hádejte, já mám na práci něco jiného, pojď. Sokoro, já chci letět do kostela jako mokýl. No. Musím ti něco říct. Co, milý? Děkuju. Proč? Že jsi stál při mně. Že jsi mě objímal při té operaci, víš, měla jsem takový strach. Když já tě miluju. Taky jsi objímal Glory. No, je to nejlepší přítelkyně mé budoucí ženy. Líbí se mi, že jsi řekl mé ženy. Řekni to znovu. Mé ženy. A znovu? Mé ženy. Budeš navždy moje žena. Měla říct, jo, vyhrála jsem, já jsem myslela. Přeháníš to. Cože, Miss Ward? Já jsem myslela, že tě vybrali jako finalistku na Miss Jaro. No, Miss Jaro nebo Miss World, to je přece to samé. Ne, myslím, že jsi ztratila naději. Proč? Jsi beznadějná. Chápu to. Přestaň se namáhat, rozbolí tě hlava. To ještě za mě nemocou. No. Čemu se smějete? Lina nám vyprávěla o včerejší noci. Opravdu? Dneska vyhraješ ty? Já, hleda ve tvých snech. Věř mi, Glorie, už jsme se na tom dohodli. Půjdu, pokud půjde Milly. Ty půjdeš dneska a Milly půjde jindy. Proč? Mysli trochu porotavá sobě nevybere. Napravdu. Takže dnes večer půjdeš ty a Milly půjde zase někdy jindy. To je pravda, nemá přece smysl soupeřit mezi sebou, ne? Nemyslím, že se té soutěže zúčastním. A proč ne? No, jakoby se to určitě nebude líbit. No. Dominátor! Dominátor! On není žádný dominátor! Že ne? Ne. Ale když máš strach ze svého snoubence, tak dominátor určitě je. Ale Brouku, já nemám strach z nikoho. Že ne? Takže půjdeš? Jasně, že půjdu. Jo, to je samodobranice. To je dobře, že jsi přišel, že mě necháš jít. A kam, milý? Na soutěž. Jasně, že nechá, zúčastním Jaké se. Jaké soutěže? Miss Jaro, chtěla bych vyhrát. Jo. Pojď vedle. Tohle si ujasníme. Pojď za mnou. No tak, nedělej si legraci. Dominátor! Dominátor! Tak co mi chceš říct? Už vím. Chceš mi popřát hodně štěstí Ani soutěži? Ani náhodou, ty se jí nezúčastníš. Proč ne? Proto. Jaký proto? Řekni mi důvod. Nezúčastníš se, protože nechci. Nehraj si na ostrýho, řekni proč. Dobře. Já nechci, aby se zúčastnila, protože nechci nastydnout. Co?